Proč si tě zablokoval? Já tady vidím, že v něm stále spouštíš hluboké emoce. On si tě nezablokoval proto, že by už o tebe neměl zájem, ale tady jde o jeho city k tobě, které on neumí uchopit. On je vlastně nedokáže ani pojmenovat a ani v sobě zpracovat. On vlastně blokuje to, co je pro něj příliš silné a on neví, jak má s tou situací naložit. A je vidět, že ta jeho blokace je pro něj vyloženě útěk. Jo, on má strach mluvit pravdivě a podívat se na své vlastní emoce. On vlastně místo otevřené komunikace si tady volí ten blok, protože je to pro něj jednodušší, než si přiznat, co skutečně cítí. Ale já vnímám, že pro něho je to takový obranný mechanismus. A teď to hlavní. To jeho blokování není o tvojí hodnotě. Tady mi ty karty jasně zrcadlí to, že ty už jsi v jiné síle a v jiné energii. A někdy člověk zablokuje ne proto, že by si už pro něj nic neznamenala, ale proto, že on už vlastně nad tebou nemá kontrolu. Ale on tu kontrolu už nemá ani nad sebou. On se bojí svých citů a emocí a zároveň tě nedokáže pustit z hlavy. Já tady vnímám, že to jeho blokování není o uzavření, ale je to takové ticho, plné nevyřčených emocí. A velmi často je to známka toho, že ten druhý zůstal stát, zatímco ty už jdeš dál. On stojí a ty pokračuješ dál. Jestli víš o někom, kdo to teď potřebuje právě slyšet, tak mu pošli tento vzkaz. Děkuju.